Veselého asi favorizuju. Druhý? To už nechám, tam je to vyrovnané. A jak byste volil tedy? Asi toho Honzu jako. A druhýho? Ne, nebudu odpovídat už. Já nebudu napovídat, protože jsem u zdroje, aby pak kluci mě neroztrhali na patr, takže já si počkám do té soboty a nechám se milé překvapit. No tak já si myslím, že tam veselí v Satoranským budou určitě. A v jakém pořadí? V jakém pořadí? No tak vyhrál Satoranský veselí a na třetí místo vydal asi tady za zásluhy Bendu. Koho tipuju? Já tipuju, že letos by mohl hrát Honza, tím, že se dostane na Final Four, byl to pro ně dobrý výsledek. Takže tipuju, že Honza by mohl být první, Tomáš Satranský druhý a třetí. Já půjdu do starých kolejí a zkuším Jirku Velše. Tomáš Satranský, Jan Veselý a Jirka Velš. Tak první nebo druhý, o to se podělí Saty s Veselkou. Já si myslím, že oba dva měli srovnatelně stejnou sezónu, výborně hráli pro Rose v jejich domácích ligách a bude to těžký to rozsoudit. A na třetím místě typuju Jirka Velš nebo Pavel Kuprla. No první budu samozřejmě já, že? A pak nějaká ta omladina, co bude za mnou. Jak se tam podobnají. Ne, uvidíme. Honza Veselý skvělou sezonu, Tomáš Satranský skvělou sezonu. Bez pochyby a dva adepti na nejvyšší příčky a kdo se za nima objeví třetí, to nevím, nedokážu dát. Tak já myslím, že první dvě místa jsou jasné, teď záleží, jestli to bude Veselý nebo Satranský. A já bych dal spíš Satranskýho, poněvadž hrát za Barsu je krapet těžší než hrát za ostatní týmy. I když třeba Fenerbahce mělo velmi dobrou sezónu v Eurolize, no, takže Veselka hrál výborně ve Final Four a Saty hrál výborně zase v playoff. Tak je to fakt na váškách, tam bude záležet prostě, jak si porota rozhodne. Já bych dal spíš Satyho na jedničku, dvojku Veselku a trojku asi Vojtu Hruba.